Vážení diváci, do Kořán je nejenom brána Ostrovského zámeckého parku, ale otevírá se nám i nový díl kulturního měšce. Máte se opravdu na co těšit. První západočeské setkání fanoušků komiksu, fantazie a výborné zábavy. To bylo motto akce Ostrovkon, která obsadila v posledním červnovém víkendu Ostrovský zámecký park a blízké okolí. Akci pořádal klub Okřídlené koule a CZ LAN ve vydatné spolupráci s Domem kultury Ostrov s podporou města Ostrov a pod záštitou Karlovarského kraje. Sobotní program zahájil legendární SignTube, který konečně doputoval i k nám na západ. Kdo neví, o čem je řeč, promítala se tu premiérová videa předních českých youtuberů za jejich osobní účasti. A koho jste mohli vidět? Vidrejla, Nejfake, Aty, Freakouta, Vláďu, Natila, Fajné, Pavla Tučka, Veroniku Spurnou nebo Dominika Porta. A nával fanoušků potvrdil, že fenomén youtuberingu v Ostrově žije. Tím ale youtuberské řádění na Ostrovkonu neskončilo. V parku si návštěvníci mohli se svými oblíbenými youtubery popovídat, udělat selfie, získat autogram nebo se i něco přiučit. V oranžerii Václava Havla v Městské knihovně připravili organizátoři blok přednášek a workshopů pro všechny milovníky komiksů. V přednášce Viktora Schauera jste se mohli například dozvědět, jestli se lze v naší zemi uživit tvorbou komiksu. Tak já se komiksem živím už asi 6 let. Právě s kolegou Michalem Petrusem tak jsme dali dohromady ilustrátorský studio Profi Comics. Takže ten kontakt s komiksem je velice blízký, dá se říct, na denní bázi. Unikátní příležitost měli fanoušci legendárního ábíčkového komiksu Vlastislava Tomana, Příběhy malého boha Kruanova dobrodružství. Tento kultovní český komiks právě čeká filmová adaptace a návštěvníci Ostrovkonu mohli jako první shlédnout úplně první pracovní záběry z připravovaného filmu. Komentář k tomu dodal ten nejzasvěcenější. Režisér filmu Tomáš Krejčí. My jsme před několika lety s Vlastou Tomanem, který je autorem komiksu z ABC Kruanova dobrodružství, dostali nápad, že by bylo fajn natočit celovečerní film. A po vlastně několika letech hledání scénáře jsme napsali scénář, který se nám líbil a rozhodli jsme se, že uděláme průzkum realizace a že zjistíme, jakým způsobem by se ten film měl realizovat, jakou trikovou technologii a tak dále. No a je nám dneska ctí na Ostrovkonu představit první kratičkou ukázku, kterou jsme udělali na základě sbírky Nahiditu. Milovníci komiksů si přišli na své u takřka stand-up komedy Jirky Pavlovského a Petra Litoše, dvou guru české komiksové scény, kteří návštěvníkům představili ediční plán svého komiksového nakladatelství, z brusu nový youtuberský projekt Komiksář a přidali i pár pohledů do zákulisí vydávání komiksů v Čechách. Venkovní program v zámeckém parku patřil dětem. Vyráběli si masky, soutěžili o ostrovského superhrdinu, jezdili na Bíkovi i na skluzavkách. Nechyběl ani oblíbený body zorbing. Ti starší mohli využít kosmetického poradenství. A tatínkovi pošleme všechno na e-mail. Ve stánku Městské knihovny jste si mohli prolistovat celý široký komiksový a fantasy fond knihovny nebo si zakoupit originální festivalovou placku. Tak. Galerie v Ostrovském letohrádku hostila workshop pro začínající i profesionální cosplayery. Mohli jste si tu zkusit vyrobit třeba originální klobouček. Kdo si hrát hraje, ten byl nadšen i z mobilní počítačové herny Skillcraft a CZ LAN. Simulátor závodních vozů, taneční trenažér, bojové hry a sporty. Prostě široká nabídka, které mnozí neodolali a pařili non-stop až do rána. Ti, co dávají přednost herním klasikám, jistě ocenili i stánek s klasickými deskovými hrami. Na závěr čekal porotce cosplay soutěže přetěžký úkol – vybrat ze 4 finalistů toho nejlepšího. A 4 z Bradavic bojovala opravdu urputně.
Nakonec zvítězil Harry Potter, těsně následován Malfoyem a Hermionou. Dobrá zpráva pro patrony našeho města. Harry Potter je z ostrova. Připravený program byl neskutečně bohatý. Škoda jen, že vydatné bouřky a krupobytí vyhnali návštěvníky z parku. Ti, co to nevzdali, ale nelitovali a drží palce, ať se příští ročník počasí nezalekne. Odpočívám a relaxuji u nádherné knížky. Co taky jiného dělat? Potřebuju nabrat sil na prázdninový provoz, protože té kultury tady v ostrově bude skutečně hodně. Tak odpočívejte taky a po prázdninách se s vámi těším na viděnou.